Jej rzeczy użyna się wesele, lecz co ten słowić to jutro na zmęczyko. Uczymy się sobie, uczymy się sobie. Ahoj všichni, já jsem Viz. Pojďme se učit anglicky. Dneska se Noddy viděl ve velkém zrcadle. Vypadám legračně. Dobré ráno, Ušetče a Kuliferdo, co tu děláte? Přinesli jsme ti dárek, Noddy. No, tak to vám děkuji. Zrcadlo! Anglicky se řekne zrcadlo takhle. Mirror. Říkejte s Noddym. Mirror! Umím to vyslovit. Umím. Hurá! Ne, Noddy, tohle není tvůj dárek. Dárek je za zrcadlem. Další zrcadlo? Co řekneme, když uvidíme zrcadlo? Ne, podívej se za zrcadlo. Co je to, Noddy?